Fields. Halo, halo. Dobrý večer. Vítám vás tady na našem představení. Já se svými herci. Jsou tady nějaký herci? Ne. Aha. Mně se asi někde ztratili herci. Aj, děti. No tak já jdu. Tak pohádka nebude. Ne? Dobře. Tak to uděláme jinak. Děti, víte, já jsem hrozně šikovná. Já jsem slavná umělkyně z Prahy a já vám to divadýlko teda zahraju, jo? Ale pomůžete mi? Jste tady šikovní děti? No, tak to zkusíme. A budeme dneska hrát pohádku o veliké řepě. Může být, já jinou neumím, takže musí být, jo? Dobře. Tak, znáte tu pohádku všichni dobře, doufám. Tak to mi budete pomáhat úplně výborně. Žil byl jednou jeden dědeček. A teď už jsme se zasekli, děti. Já nemám dědečka. Kdo bude hrát dědečka? Tak tamhle, ano, pojď, ty jsi byl nejrychlejší, chlapečku, pojď za mnou. Pojď možná tady pojď, ať nezakopneš o kabely. Máme dědečka. Pojď, tady ti pomůžeme. Nespadneš opatrně. Tak potlesk pro dědečka. Já se dědečka nejdřív zeptám, jak se jmenuje. Vojta Musil. Takže dědeček Vojta. To počkejte, takhle nevypadá jako dědeček, že ne? Ne. Moment, vydržte. Dědeček Fešák. A dědeček, pojď takhle blíž, ať tě viděj, takhle. Krásný, sluší mu to. Ještě se otoč zezadu, Vojto, takhle do kolečka udělej. To je dědeček Vojta. A dědeček Vojta jednoho dne zasadil řepu. No on ještě nezasadil právě velikou, Vojta zasadil malou řepu. Tak Vojto, počkej, budeš sázet. Tady má připravený květináč. Nevidíte to, no? Lepší? Dobrý. Vojtovi dám semínka. Tak, abyš takhle zepředu, aby tě děti viděli. A nasyp to tam. Zasadil řepu. A ty tu řepu nechal být a ona sama rostla. Hele, co se s takovou řepou musí dělat, děti? Zalívat, ale Vojta měl štěstí, že měl na to počasí. Kdo bude dělat dešťový mrak? Já! Tak Adélko, pojď tady. Rychlá ruka. Tak. Kdo nám bude pršet? Já! Adélka. Adélka bude pršet. Tak Adélko, pojď. Prš. Postvoj to Adélku. Adélka prší. To je krásný dešťový mrak. Super, ale ono pořád taky neprší. Ono taky musí co? Svítit by mělo. No a bude někdo svítit? Já! Tak oranžový tričko, pojď. Já myslela chlapeček v oranžovém tričku, a tak už jde Michalka, nevadí, pojď. Chlapeček je potom. Tak. Tak se představ. Já jsem Míša Kejmarová.
Míša Kejmarová jako sluníčko, tady máš sluníčko, tady vzadu se to zapíná. Tak a pojď svítit tady z druhé strany, hezky. Tak. A stačí to, aby ta řepa vyrostla? Co je ještě potřeba? On se o ní, ten dědeček, musí trochu i starat, že jo? Takže dědeček, to nevadí, dostal motiku. Ale než začnete děti pracovat na zahradě s motikou, tak co potřebujete? Super, tak Vojto, rukavice. To už můžeš přestat pršet. Nemůže pršet a svítit najednou. Tak. Ten člověk je asi druhá. Tak. Dědeček už si nandavá rukavice na tu těžkou práci. Michalko, můžeš takhle z boku jít. Tak, obě jdi tam. Tak. Ale už nemusíte svítit, jestli nechcete. Nejde, to jsou obě levý. Nevadí, stačí jedna, pojď. Tak, a dědeček Vojta okopává sluníčko a deštičku děkujeme, zatleskáme jim. Opatrně, Vojto, můžeš okopávat. Pěkný. A co se s tou řepou stalo? Řepa rostla, jo. A rostla. Ještě ji trošku kopni do ní, ještě maličko. Teda vedle ní, tak? A rostla. Až z ní vyrostla obrovská řepa. A my teďka potřebujeme řepu. A vy jste mi nějaký malý řepy. Já už mám tady jednu řepu vyhlídlou. Zatleskejte tady řepě. Tak, řepa se nám představí. Já nevím. Láďa. To je Láďa. Láďa se bude schovat za plentu a já z něj udělám řepu. To budete koukat. Takovou řepu jste ještě neviděli. Opravdu. Zatleskejte řepě. Tom, to, do, do. Tak a teď, Vojto, přijde tvoje hlavní práce. Sluníčko, deštičku, někde si stoupněte na kraj, vy už teďka nebudete potřebovat, tamhle počkejte, až vám pak děti zatleskají. A Vojto, jak to bylo teďka? Vytahovali řepu. Takže, pojď sem ke mně, tady stojí řepa. Řepo, jak jsi silná? Výborná silná řepa a dědeček ji zkouší vytáhnout. Tak tahej. Táhne, táhne, táhne a nevytáhne, děti. Tak koho dědeček zavolal? Babičko. Babičko, kdo bude babička? Tady byla nějaká rychlá babička, tak poběž za náma. Tak, statečná babičko, pojď se představit, pojď, pojď, pojď. Jmenuji se Lea Zajčičová. Lea? Tak, pojď, já tě přes tebe udělám babičku, ale takhle nejseš babička, pojď. Přivítejte potleskem babičku. A jak to bylo dál? Dědek za řepu, bába za dědka a táhnou, táhnou, ale nevytáhnou. Tak koho zavolali? Vnučka, tak zavolá
říkáš? Vnučko. Vnučko, tady mám nějaký kluky na vnučku. Vezmeme kluka na vnučku? Tak pojď ty, no pojď. Ty jsi tady, no jo, tak potom. Tak, tady máme hezkou vnučku. Pojď se nám představit, pojď, jak se jmenuješ? Jirka Blažek. Tak statečný Jirka bude vnučka, tak pojď se mnou, Jirko, já s tebou udělám vnučku. Přivítejte vnučku. Dáme odtočku, ať je vidět, jak jsi krásnej. Tak. A jedem, děti. Děda za řepu, bába za dětka, vnučka za bábu a táhnou, táhnou, ještě táhnou, ale nevytáhnou. Pejska! Tak koho zavolali? Pejska? Tak zavoláš pejsku? Pejsku! Pejsek, já jsem to byla, no, to by neprošlo. Tak pojď se představit. Krištof. To je Krištof a bude pejsek. Jdeme. Přivítejte pejska. Tak, a jak to pokračuje? Strejda za řepu, teta za... Jo. Děda za řepu, bába za dětka, vnučka za bábu, pejsek za vnučku a táhnou, táhnou, ale nevytáhnou. Tak koho zavoláme? Já vás pak asi nechám tu řepu tahat, všechny koukám. Lukášek je tady, to je kočička, myslíte? Zkusíme to, pojď Luky, pojď. Pojď. Přivítejte kočičku. Tak. Aby jsme to nepopletli. Adelko, pozor, teď se tak, děda za řepu, bába za dětka, vnučka za bábu, pejsek za vnučku, kočka za pejska a táhnou. Táhnou, ale vytáhnout nemůžou. Tak, a kdo bude... Tam je nějaká velká myška, to je, počkejte děti, to je nějaká velká myška, to bude potkán, to nevím teda. Vyberte někdo za mě, řepo vyber si. A Polinka nechce. Tak máme nějak málo holčiček, tak asi by to zasloužilo holčičku. Tak pojď, Marianka se hlásila už předtím a tam máme zase nějakou holčičku v řadě, tak sami kluci. Jenom tady jedna babička statečná. Tak. Se nám představíš? Pozor, Michal. Marianka Šťastná. Tak, a z Mariánky za chviličku bude Miška. Pojď, Miško. Okolo? Tak, tady vám představuju Myšku. Tak, krásná Myška. Myslíte, že to vyjde teďka? Tak uvidíme. Děda za řepu, bába za dětka, vnučka za bábu, pejsek za vnučku, kočka za pejska a na konci malá Myška a táhnou. Táhnou. Ale nevytáhnou. Co budeme dělat? No tak jim pojďte pomoct, pojďte. Ale opatrně, jenom pár dětí, tady uděláme stopku závoru. Tak a opatrně, ať nám tu řepu nezničíte. Počkej, pozor, ať nespadnete. Tak, stačí, děcka, už stop, už je vás moc. Opatrně, hele, děcka, tam už stop, jo. Už tady vedle ní.
to pojděte, ať se tam najdete. Běžte dopředu, ještě netaháte. Běžte dopředu, chytněte se. A na tři, jedno, na tři, děcka, až řeknu tři, bába zabere s dětkem, jo? Ještě jednou, držíte se, ať nespadnete, děcka, tady, pozor. Jedna, dva, tři, toď! A je venku, výborně! Tak, zatleskejte naší úžasné řepě a všem hercům děkujeme za...